Ahoj kytaristky, ahoj kytaristi. V dnešním díle mrkneme na tak trochu jinak pojatýho klona. Představíme si Master Drive. Master Drive je zbrusunový overdrive pedál nový značky Dirty Behinds, za kterou stojí Brad Hines Mastodon a lidi z KHDK. Tenhle pedál byl vyrobený ve striktně limitované edici 250 kusů a stejně jako všechny hračky podobného ražení byl strašně rychle vyprodaný. No já si myslím, že je na čase se podívat, co nám v krabičce přišlo. Master Drive přišel v takovéhle krabičce s očíslovanou krásnou etiketou. Já jsem dostal číslo 200. Krabičku otevřeme a tam k tomu přišel takový dopis od Brenta, osobně podepsaný. Je tam znova to číslo, 200. No a pak už tam byl jenom pedál v takovýmhle krásným růžovým pytlíčku. Nádherný zelený Master Drive. Master Drive je ve své podstatě inspirovaný pedálem Klon Centaur, ale díky speciálnímu zapojení a několika přidaným switchům je to celý posunutý na úplně jiný level. Pedál na začátku rozděluje signál na dvě cesty, zkreslenou a čistou, přičemž potenciometr drive je zároveň mix. No a na té zkreslené větvi jsou navíc ještě dva switche, gain a headroom. No a jak to vlastně funguje? Pokud přepnete switch gain nahoru, tak se přidá malinko víc zkreslení a zvýrazní se bottom end. No a v takovou chvíli vám možná přijde vhod právě switch headroom, který opět, když přepnete nahoru, tak se zmenší komprese, ten zvuk hraje celkově víc nahlas a má mnohem víc dynamiky. V podstatě to funguje tak, že čím víc drive přidáváte, tím víc se projevuje funkce headroom, pokud ji tedy máte zapnutou. Pokud je vypnutá, tak ten zvuk je zkomprimovanější, logicky hraje trošičku potišejc, nicméně obě tyhle polohy mají svý využití a je strašně super, že vlastně máte možnost si mezi nima vybrat. Tak je na čase, abych vám na Master Drive v krátkosti zahrál. Předvedu vám, že zní fantasticky jak na čistý kanál, tak na kanál zkreslený. Tak teď vám ukážu, jak zní čistý kanál samotný bez Master Drive. A zapnu Master Drive. No a teďka přepnu na zkreslený kanál. Takže teď vám ukážu, jak zní zkreslený kanál bez Master Drive. A teď zapnu Master Drive. No a teď si poslechneme, jak zní Master Drive v mixu s celou kapelou.
Tak teď nadešla ta chvíle, abych vám vlastně prozradil, na co jsem nahrával ty dnešní ukázky a full band demo. Vy to vlastně už jakoby všechno znáte, ale je dobrý to zopakovat, takže jako kytaru jsem použil tuhle krásnou Yamaha, to je takový japonský Stratocaster z roku 79. Po ní hnedka přišel na řadu Master Drive a tyhle dvě věci byly zapojeny do komba, což je Randall RM100, ale upravená od Coffee Custom Caps, a používal jsem moduly od Salvation Audio na čistý kanál Matchbox a na zkreslený kanál Buddy. No a v tom kombu jsou Redback a Greenback, to už všichni znáte, snímaný E906 a Royerem R121. Tak jo, jdeme si trošku zakroutit čudlíkama. A jako obyčejně začínáme s vypnutou krabičkou. A potenciometry máme na 12 hodinách. Tady je slyšet, že zkreslení je krásně použitelný, i když je úplně na maximum. V téhle pozici se dostáváme k čistému zvuku, což je vlastně to, co jsem říkal, že potenciometr Drive funguje zároveň jako mix a přimíchává ten zkreslený signál k tomu čistému. Krabička má i výbornou ekvalizaci v podobě potenciometru Treble. Vidíte, že všechno je na maximum a přitom to hraje pořád skvěle. No a teďka mrkneme na to, co dělají vlastně switche Gain a Headroom. Slyšíte, že když aktivuju switch Gain, tak se přidá zkreslení a trošičku bottom endu. Teď jsem vám přepínal switch Headroom. To chce trošku cvičený ucho a vědět, na co se soustředit. Nicméně ve zkratce, pokud aktivujete funkci Headroom, tak ten zvuk je takový otevřenější, méně zkomprimovaný a mírně hlasitější. Tak jo, to byl Master Drive. Z mýho pohledu naprosto jednoznačně fantastický pedál, který si ale už bohužel nekoupíte, protože prostě je beznadějně vyprodaný. Obyčejně, pokud dostanu do ruky nějakou novou krabičku, tak většinou nemám úplně problém ji pochopit, porozumět těm funkcím, a pokud něčemu nerozumím, tak si to najdu v manuálu. Nicméně u Master Drive manuál přiložený nebyl. A některé ty funkce mi ze začátku nebyly úplně jasný, jak to vlastně funguje. Takže jsem kontaktoval vlastně autora téhle krabičky, konstruktéra Tonyho Salvu, a ten mi vysvětlil všechno, jak to funguje, to jsem vám před chviličkou říkal, a navíc mi prozradil, že uvnitř je ještě tajný switch, který můžete přepnout typ bypassu, to znamená nahoru je true bypass a dolů clone buffered bypass. Tak jo, další, už 14. díl Hraček je úspěšně za námi. Já doufám, že se vám líbil a že se vám líbila tato krásná zelená krabička. Mimochodem, ta příšera na ní se jmenuje Mortimer. No a samozřejmě jako obyčejně, pokud jste to ještě neudělali, tak dejte odebírat můj YouTube kanál tady dole pode mnou. A samozřejmě nezapomeňte ani na ten zvoneček. Ten vám řekne, že je něco novýho venku. Mrkněte určitě i na moje sociální profily. Jsem na Facebooku, jsem na Instagramu, máme webové stránky. Sdílejte, lajkujte, komentujte, mějte se fajn a čau.